je ta nejděsivější Among Us animace na světě, kterou budeme sledovat společně s Trospim. Děkuju za video. O můj bože, Trospi, komu fandíš? Fandíš Shinkansenovi anebo Among Us? Já fandím Among Usům. Boukal, já určitě fandím vlaku Shinkansen, protože to je ten nejrychlejší vlak na světě. O můj bože, tam nějací lidi spí, jak to, že spí, ale to asi jede v noci, ne, ona je noc, Bouchalé. Jo, přesně tak je noc a Trospi věděl, že tenhle vlak jezdí v Japonsku, je to ten nejrychlejší vlak na světě. Jo, Bouchal, že jsme spolu byli v Japonsku, se nepamatuješ? Já si to pamatuju a myslel jsem, že jsi to zapomněl a koukej ty Amongové, hledej toho Shinkansena. Ale zatím tam našel jenom nějaký normální lidi, co cestují. Jako mě by to třeba hodně naštvalo, kdybych takhle v noci někam jel, víš co, třeba bych jel k babičce. A Amongové by mě probrali během toho, co bych spal, to bych jim asi napálil bombu. Jako jo, Bouchal, to by bylo fakt hrozný, oni teďka procházejí všechny ty vagóny, ale mě by zajímalo koho nebo co hledají, nevíš co hledají. Koukej, o můj bože, to je ten Shinkansen besták. O můj bože, to asi bude ten Shinkansen, on je chce zabít. Utíkejte, Amongové, zabij toho, to je prostě chodící židla. Jak to jako může fungovat, to vypadá strašně creepy. Já nevím, ale já se mega moc bojím. O můj bože, dejte mu. On zabil Bouchala všechny až na modrýho a na fialovýho. Dobrý, dejte mu. Má nějakou zbrň a teďka ho zastřelí, ne? A počkej, koukni, jak do něj střílí. Bam. On pořád žije, teď na něj skočil, teď asi dorazí, let's go, fialový Among Us je nejlepší, protože fialová, je ta nejlepší barva na světě a fialový Among Us mu to nátřel, ten tvůj modrý nic nedělá, Trospi, modrý je totiž trapná, A Boucha, mě je to úplně jedno, protože já stejně nefaním Amogum, ale Shinkansenu, o můj bože, o, kdo to je, to je nějaký uklízeč, on je nějaký divný, on měl růžový oblečení, Boucha, co seš ty? Já nedělám uklízeče ve vlaku, Trospi, jako já ještě nemůžu chodit na brigádu, jinak bych to možná rád dělal, ale ten týpek tam prostě jenom uklízel odpadky, nebo možná kontroloval lístky a oni hledají pořád takovou kuličku červenou, ale zatím ji nemůžou najít, ta kulička má takový děsivý oči, tady je, koukej, to je ona, ta Shinkansen! O můj bože, já se bojím, že je zabije Boucha, ale víš co, taky faním Amogum. Ne, on je mega moc scary lidi. Dejte mu, zabijte ho. Už po něm střílí, vypadá hrozně děsivě. What? On se umí točit jako Sonic, toho umí Sonic. To je prostě takový japonský červený Sonic. Jo, a je mega OP, o můj bože. Dívej, jak je vyděšenej Bouchal ten fialový, já jsem ani nedím, jak se taky bál, kdybych byl v téhle situaci. Můj bože, to jsou další 2000. Co tady tohle Bouchale, ti jak jakoby vypadají jako nějaká sedačka. Nevíš, jak se prostě, to teda nevím, to jsou nějaký jeho pomocníci, asi jsou to prostě oživlí chodící sedačky. Oni po něm hází granáty, jako já se dívím, že ten vlak se nevybourá, když tam hází granáty. Každopádně bitva pokračuje, sedačky pořád žijou. A ten Shinkansen taky, pozor, Amongové, dávejte si bacha, tak. Dostal headshot, dobrý, obě sedačky jsou dole a teď ještě zabít Shinkansena. Je mrtvý, já myslím, že je mrtvý. Boukal umřel, je mrtvý. Jako to je docela dobrý, počkej, proč tam jsou stromy? Proč jsou ve vlaku stromy? Tohle mi nějak nehraje. O můj bože, já mám pocit, že tohle je prokletý vlak, Bouchal. Tenhle vlak je mega se, je tam mlha, o můj bože. Tam bude Slenderman. Ne, Bouchal, co to je? Ten týpe s těma zelenýma očima vypadá hodně sustrospej. On podle mě bude zlej, protože takhle normálně někomu nesvítí oči. What? Oni tam vešli znovu a to došli jinýma dveřema. Jak tohle funguje? Jo, on tam zavřel Bouchale, o můj bože. Jo, on je zlej, on má lízový paprsek a chce je zabít. Amongové, dejte mu. Sváně, bude tam nějaká zbraň. Lupa, k čemu jim je lupa? Jako můžu jí namířit na sluníčko a když to bude svítit, tak jim to propálí třeba, jako že to udělá oheň, víš co? A zapálí mu hlavu, ale nevím, jestli to bude úplně fungovat. Oni odrazili ten laser, to je zrcátko. No jo, ale modrý Among Us zemřel. Rýpe modrý Among Us. A to je dobře, že zemřel. Teda není, já vlastně faním Amongum, ale jakoby, ty bys měl být rád, že zemřel, ne? Ne, já taky faním Amongum, Bouchale. Já taky nakonec faním Amongum. A co má být tady tohle? To je ještě víc scary. O můj bože. Co to jako je, proč prostě nemá lepku, nebo proč má jakoby lepku místo hlavy, to je fakt divný. Každopádně přišel tam impostor a impostor bude chtít zabít Amongy, ale já fandím Amongasu, já nefandím impostorové, ale tím ostatním Amongasu fandím. On jde zabít toho impostora, to je dobře. A teďka podle mě vybouchne, protože tam je mega moc granátů, Bouchale. Ajaj, ten impostor mu dal dobrou bombu, tak hodil granát. OK, myslím, že trefí tu postavičku. Jo, on jí zabil a teď zabil toho impostora, koukej, on má jazyk takhle dlouhý. On je v tom kufru, hoďte do toho kufru granát za ním. Jo, dejte mu tam granát, aby vybouchl, protože impostor je zlej, to se povedlo, Bouchale, že jo? Let's go, Amongové vyhráli, kouň jak ten fialový tancuje, to je suc, a teď budou bojovat proti Garden of Bamban 6. Ne, Garden of Bamban je mega moc scary, a tady je nějaká, co to je, nějaká ventilace, o můj bože, Bouchale vidí je nebo ne, mě přijde, že nevidí ty Garden of Bamban. A oni podle mě se řídí podle sluchu, každopádně já fandím Garden of Bamban, protože to je jedna z mých nejoblíbenějších Roblox her, Trospi, ty fandíš Amongům?
Jo, já faním Amongum, já vůbec nemám rád Banbana, protože je mega děsivý a chce je zabít. Tak to se dívám, že nemáš rád Garden of Banban, za mě je Garden of Banban super. Garden of Banban, do toho, zničte ty Amongasa, jakoby Amongas je už mrtvá hra oproti Garden of Banban Trospy, takže nechápu, jak ji můžeš fandit. Co? Není bouchale. Among Us je nejlepší hra na světě, hnedka po Minecraftu. Dejte mu, dejte mu, dejte mu! Rychle, rychle, rychle. Ho, už nemám moc životu, zabij ho, zabij ho. Tak, a bouchale teďka ho porazí, co? Na snědl a zvětšil se! Jak to vypadá, jak to vypadá, jak to vypadá, co to je za zrůdu? Ho, pozor na tu zrůdu, pozor na tu zrůdu! Ono to praskne podle mě a zelený spadne dolů. Ono to praskne a zelený spadne dolů podle mě, nebo nepraskne, ne, to ne, neprasklo to. Zelený. Zelený bouchale zemřel, RIP zelený. Oni tam ty kolečka, zprovoz nějaký ten, nějaký mechanismus, teďka mají klíč a budou vás odejít, dělej, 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 růžovej. O, rychle, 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 než se po tobou propadne. O, tak hodil klíč za klíč, teď to řeže, a uřízl to, paráda. A co bude dělat teď, teď to přeskočí, OK, drží se ho. A jdu do těch dveří a můžu se dostat ven, koukej. Jo, super, týmová práce se jim mega moc povedlo, a to jsou další tři. Garden of Bambani, ukažte jim, jak se to dělá, ukažte, jak je zabijete, přece neprohrajete proti Among Usům. Among Us je mrtvá hra, která je mrtvá už tak 1000 let. What, oni tam poslali dron! Bouchale, nech to, Among Us je nejlepší hra a ten dron jim ukáže, tak? Druhý, teďka třetí, dej mu, dej mu, dej mu. O, a bouchal už mají úplně volnou cestičku, ale počkat, jak to odemknou, není tam třeba nějaký klíč? A jako nevím, jak to odemknou, možná to tlačítko, ne, to není tlačítko nahoře, fakt nevím, možná hru Red Light, o, Green, je to light, tlačítko, okay. Je to tlačítko, měl zpravdu bouchat, ty jsi mega moc chytrej. Koukej, koukej, tady jsou další Garden of Bamba, je tam modrej, pak je tam zelený, red, jo, prostě jsou tam všechny barvy, je tam i ten. Tak fialovej, tam jsou prostě úplně všichni Garden of Bamba, oni musí osvobodit z těch koulí asi, nebo já nevím. Jo, jo, měli by osvobodit podle mě, protože tady ti další jsou zlí. Bouchal a ta Garden of Banban, oni jsou hodní nebo zlí? Garden of Banban jsou jakoby trošku zlí, jsou takoby zlí postavy. Jo, já si taky právě myslím, no. A, ale to ne... by osvobozovali. Jako i jo, ale podle mě se nějak osvobodí každopádně, já jim i tak fandím, protože já mám rád děsivý hry, chápeš? Já mám rád Five Nights at Freddy's, takže proč bych neměl rád Garden of Banban? Jako FNAF je lepší než Garden of Banban, ale kdo je v té rakvi, kdo je v té rakvi? A tam je nějaká magická hůlka, na co bude jako dobrá, ona úplně svítí. Oni osvobodí, vidíš, já jsem říkal, že osvobodí. No já měl zpravdu bouch, ale oni osvobodí teďka červenýho, teďka blue, a teďka co je tady dole, to je nějaký papoušek. To je fialovej a počkej, co budou dělat teď, co se teď děje? O můj bože, to je Garden of Banban, boss, zabijte ho, kouděj mu propíchlej. Dejte mu, ne, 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 ono sežere bouchale, o můj bože, RIP Green. Rychle, rychle, fialovej ptáku, zaber, o můj bože, on zabil toho papouška, chudák papoušek, jako ještě má polovinu, what, kouděj mu sežrat celou hlavu, to se fakt povedlo bouchale, o můj bože, ne, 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 a co tady ten červený, musí ho trasit, červený, dej mu, červený je mega OP, tak, zhodil dolů a oni přežili. Pozor, pozor, impostor Trospy, ještě bych se neradoval, protože možné zabije všechny impostor, ne, tam je další, okay, on má nějakou jehlu, on zabil červenýho, let's go, on ne, je teď ne, taky ne. Zlej, on je teď taky zlej, koukej, oni jsou všichni zlí. O můj bože, já to vidím bouchale, on je proměnil na mega zlý, ten papoušek chtěl uletět, ano, chytil, ne, RIP. Garden of Banbani, pojďte, ukažte Among Usům, jak se to dělá, já věřím, že je zabijete, ukažte Trospy, že Garden of Banban vyhraje, pozor na ten dron. O můj bože, bouchale, to není možný, to není možný, Amongové je zabijou, Amongové je do toho. Tak, teď je tady bodej, OK, pozor na toho ptáka, teď tady mlátí to žlutýho. Poslal hůlku, what, oni je očarovali zpátky, tak to je hustý, teď je zase do toho hnusného bambana, který mu fandím. Jako já, vypadá to tak, on je chce znova píchnout tou injekční stříkačkou, a to se mu nepovede. Oh můj bože, ne, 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 fialovej, to musí přežít, chudák fialovej. Tak, teď mu píchli do těla, ten jed, nebo co to byl, a on zemřel, a je, on už je mrtvej, Trospy, to snad ne, ty zase vyhraješ. Ne, bouchale, já se bojím, že to nevyhraju, protože tady jsou ještě další a oni útočí na moje Amongy. Ne, dobrý, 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 dejte je všechny do vězení. Ještě posledního, tak, a všichni jsou ve vězení. Takže Amongové vyhráli. Počkej, on ožije, počkej, Garden Banban, nevstávej. Jo, do nich, dej jim co proto, Garden of Banban 6. Ne, dej jim, o můj bože, impostor tam přišel a všechny zabil, impostor je mega OP. Jako dívám se, že impostor až takhle silný, Trospy, jsem myslel, že impostor bude mega noob, ale docela mega silnej. A co to bylo, on na něj sedl, tak, poslal laser, okej, a impostor je taky ve vězení, děláš si srandu. Jo, teďka je osvobodí a už jsou zase hodní, o můj bože, to se jim mega moc povedlo a teďka zabijte impostora, ne počkej, já jsem si, že se s ním vyřídí bouchale. A chudák, oni ho klovají do hlavy, to musí bolet.
Já to musím mega moc bolet. Děláš si srandu, oni jako vyhráli zase tvoji Amongové, to nemyslíš vážně, no uvidíme, kdo tady bude teď. O, ty jsou tady zombíci versus Among Us, okej, já fandím zombíkům! Já fandím Among Us bouchal, ale zombíci nemůžou vyhrát, protože už jsou jednou mrtví, že jo, a budou mrtví i po druhé. Dejte jim. Zombíku, několik tam těch zombíků tam chodí tak miliarda a oni je musí všechny porazit. Zombíci jsou strašně silní, protože se hodně těžký je zabít, protože jako by už jsou jednou mrtví a oni mají super hrdinský oblečení, tam je Iron Man, Kapitán Amerika, Thor a Spider-Man. No tak děláš si srandu, Trospě, jak tě máš tak dobrý věci. O, můj bože, Amongové teďka budou mega moc OP. Ten se ta Spider-Man fialovej, o, ten vypadá hodně dobře. A bůhle, teďka tvoji zombíce nemají šanci. Já jsem nevěděl, že budeš mít super Among Us, já myslím, že budeš mít ten normální Among Us. To přestává být fair, Trospy. Fakt, tohle přestává být fair. Jako jo, bůhle, asi máš pravdu, ale máš to blbý, já doufám, že nebudeš brečet. Možná budu, i když zombíci, já věřím, že tam máte nějakého mutanta, třeba tam dáte, takže zombíci, zaberte a ukažte těm Amongům, jak se to dělá. Do boje, zombíci, do boje, už tam se jenom tři, děláš si srandu? Ne, bohužel nedělám si srandu, zombíci nemají šanci, o můj bože, vzdej to. Počkej, ještě mají podle mě šanci, teď má nějaký kladivo, tak, bouchá ty Amongy do hlavy, jedno zombíka už zabil, jako s tím kladivem jsou hrozně dobří, Kapitán Amerika je taky dobrý, i Iron Man, jako, já mám hrozně rád super hrdiny, děláš si srandu. Aha, zombíci prohráli, ne, tam je alarm nějaký, oh můj bože, tam bude emergency meeting. Co, udělal, on mu spálil zadek, viděl jsem to správně. Co to má být, bouchá to nějaký mega OP zombík, ne? Fuj, to je nějaký žlutý zombík, co má červený vlasy, jako ten vypadá hodně hnusně. A platí takový pravidlo, že čím je zombík hnusnější, tím je ten zombík silnější. Pojď, zabij Ironmana, zabij ho, už nemá oblek. Ne, rychle, pomoc, tohle je Thor, Thor je musí všechny pozabíjet, Thor je dejím, což přece lepší než nějací zombíci. Tak, on ho zabil, děláš si srandu, pojď, udělej něco zombíku. Ne, jde ti dosad, oni ho nějak Spider-Man ho zabije, Spider-Man chtěl do pavučiny a teďka musí zautočit Kapitán Amerika tím jeho štítem, dej mu. A bum! Bouch, ale to nepřežil. Jo, máš pravdu, nepřežil, to trošku jsem trošku smutný, ale já věřím, že přijdu další zombíci, prosím, další zombíci, jo, další vlna zombíku, let's go, wow, koukej na to, o můj bože, to je úplně obrovský zombík, ale jak to, že ještě žije, vždyť nemá hlavu, kolik má životu, o můj bože, bouch, ale ho jen tak nezabijou, počkej, ho měl zabil, to není možný. Jsem naštvaný stejně jako ti zombíci, posílám tam další zombíky na tebe, Trospy, další tisíce zombíků, teď už dostaneš tohle obří zombí mutant, haha, zniš ty Among Usy, obří zombí mutante, ukaž Trospy mu, kde je lepší. O můj bože, bouchala, nech to, prosím tě, nech to. To už prostě není vůbec vtipný. Kolik máš těch zombíků? Tak koukni, jak je zabije. Dva jsou omráčení. O můj bože, on se to vrátil tak bumerang. Teď to odhodil pryč. Ne, to je hlupák, on se to vrátí znova. On je úplně hloupej, ten zombík, on je hloupej jako ty, bouchale. Já jsem tak chytrý, že vím, jak se dýchá Trospy, takže jsem mnohem chytřejší než ty. O, co? Já taky dýchám, ale nech toho, prostě uznej, že jsi prohrál a že zombíci nemají šanci. Uvidíme, ještě nechci předbíhat, co? No tak zombíku, dělej něco, když nemáš hlavu, to už se to moc neudělá, no teď ho rozříznou, jako Trospy, ty seš tak zlej. Zombíku, už se můžeš udělat vzdát, protože jsi prohrál. Ještě tady impostor, a tomu moc nevěřím, že to zvládne, počkej, kdo to je, to je nějak jakoby impostor. To je Thanos. OK, ukaž jim, jak se to dělá, impostor, máš pravdu, je to Thanos, Thanos, znič ty superhrdiny. Ne, musíte porazit Thanose, Avengers do toho, dejte Thanose, už to jednou porazili a pojede se vám to i po druhé. Ale to byl normální Thanos, tohle Among Us Thanos impostor. Impostore Thanos, si ukáž, jak se to dělá, zničím všechny zbraně, použij, on může lusknout, oni se všichni rozpadnou. Ne, hlavně neluskej, impostore, nesmíš lusknout, to ti zakazuju, dej mu. O můj bože, bohle, oni nemají šanci, on je ten impostor až moc silný, on je až moc silný. Počkej, pozor, teď do něj udeřil blesk, ale já věřím, že to zvládne, prosím. Ne! Teď je to už 3-1, on má tu rukavici, tak to není dobrý, on má tu rukavici, on má zase pistole, jo! Ne, 1-1, fialovej, musíš něco udělat, zabij toho impostora, vem si tu rukavici, počkej, kde je bouchale, kam se schoval? Kam jako smysl, tohle není možný, dělá si srandu, kam jako smysl, on v té poslední krabici, ne, že tam je, jo, sejmi ho! Ne, počkej, zabij ho, dělej, on má tu rukavici, luskne? Neluskej! Luskně! O, já bouchale, impostor zemřel a Amongové vyhráli.
Trospi, děláš si srandu, jak mohli zase vyhrát. Já už to přestávám chápat, jak se ti tolik daří. Ty vedeš 3-0. 3-0 vedeš. Uvidíme, co tady bude dál. Tam je Skibidi Toilet, Trospi. Komu fandíš? O, můj bože, já určitě fandím Skibidi Toiletovi, protože Skibidi Toilet je nejlepší na světě. Jako Skibidi Toilet je dobrý, ale já mám radši Among Us, takže Amongové, zničte Skibidi Toilet. Trospi, nevěděl jsem, že máš tak rád záchody. OK, oni mají zbraně, ale zvůjde tým, co proto? Bouchale, Skibidi Toiletové to mají vyhraný, o můj bože, bych jim mega moc. A Skibidi Toiletové ovládnou celý svět, takže to zde, zde, o můj bože, jsou armádní Skibidi Toiletové. A co má být tady tohle, tam je nějaký kanon, ne, Amongové, nechte toho. Amongové, střílejte do těch hnusných záchodů, ukažte těm záchodům, jak se to dělá. Udělejte z těch záchodů prostě úplnou malou drť, úplně rozdrcený záchody, kuchni, na to jsou ďábelský záchody tříhlavý. O můj bože, ne, musíte porazit ty Among Use, nesmí vás přece zabít, záchody, běžte do toho, o, Bouchal, oni mega dávají, i když počkej, já myslím, že už nemají zbraně, ne, kam to jdou, se to za portál, oni promění na kamery, to je promění na kamery, koukej, tak teď už dostanou ty záchody neskutečně, protože kamery, podle mě záchody zničí bez problému. O můj bože, kameramani jsou mega OP, i když záchodové mají převahu, Skibidi do toho! A jako těch záchodů je tady fakt až nějak moc, ale já nechci předbíhat, podle mě to nějak zvládnu, oni se mě změnili znovu, OK, koukej na to, jak je ničí, what? Teďka jsou speakermeni, o můj bože, to je nespravedlivý. Dobrý, co budou teďka, ať jsou něco slabýho, oni zničili ten portál, což je dobře. A oni se vrátili a nemají žádnou výhodu. A děláš si stranu, že to úplně zničení, to není možný. A tohle je z nejsilnějších záchodů na světě. To jsou záchody s kuklama, ale oni jsou TV meni. Oni si můžou vzít ty televize a jsou TV meni a tohleto záření. Dokáže úplně každý záchod zastavit a porazit. Zaměřte na ten záchod, posvíťte na něj a zničte ho, no tak TV meni. Tenhle je hodně dobrý, tohle je záchod, který se umí teleportovat, Rospe. Já vím, Bouchale, já vím. Já jsem viděl všechny díly Skibidi Toilet, o můj bože, ale teďka jsou to, teďka jsou roboti. Jo, teď jsou prostě roboti, jeden je televize, jeden robot, tak tohle mega napínavý. Uvidíme, jak tohle dopadne, jak se to tak točí. Jo, ono to sejmlo, cože? Ach, já to není možný, ale dobrý, tady jsou další a oni je zabijou. O, dej mu, dělej. On nemá hlavu, bože, on je teď speakerman, OK, mám tady speakermana. Střílí po něm laserem, on je na zemi, paráda! Sejmi ho, jo, on ho sejmul, vidíš? No to je hrozný, Bouchale, oni jsou mega opeti Amongové, já jim asi taky budu fandit. To nemůžeš, sakra, jo, tak jim fandit, Trospi. Nebojíš co, já budu fandit Skibidi Toiletovi. O, co aby tady tohle, to je nejsilnější boss, ne? Jako je asi jeden z nejsilnějších překů, nějaké silné to je spojení Skibidi Toileta a pavouka, jedna z nejsilnějších kombinací na světě. Počkej, co se teď pro mě, někdo to pořád funguje, ale ne už moc dobře. Oni se zasekli. Oni jsou v tom zrcadle. What? Co to je? O, můj bože, to bude Titan kameraman, ne? Já vůbec nevím, asi je to nějaký Titan, ale nechápu, jak jsou v tom zrcadle, proč nevylezou ven. Je to kameraman, není jako moc velký, ale. What? No, myslím, že bude větší. A? Je mrtvej! Jo, zelený je mrtvej. O, to jsou další, ne. Oni jsou dva v jednom, tak tohle bude napínavý, Trospi, tohle bude podle mě mega napínavý. Střílí po něm laserem, tak. What? On máchl nějakým kladivem. Tak teď to musí podle mě ty Amongové dát, to dají 3v1, i když tam jeden už je jakoby vylepšený. Amongové to nedáte, Amongové prohrajou, Bouchale. Prosím tě, ani jim nefandě, oni nemají šanci. Amongové, ukažte těm trapným skibidiákům, jak se to dělá. Zničte je a musíme ukázat hlavně Trospi, kdo vyhraje. Ty máš impostora na pomoc, to není fér. Bouchale, to je fér, já jsem mu teďka zavolal, aby mi pomohl a on netka přišel. Díky moc, impostere. Dej jim. Ne. O můj bože, zabije. Pane bože, Bouchale, ať už zničí ten portál je mega OP. Počkat, kam jsem za ten impostor? Mně se právě ten portál líbí, Trospi, a ten portál mám rád. Jo. Počkej, co se děje? O můj bože, co se týká? Vidíš to? To je Titan impostor. Ne, Amongové, zničte to Titan impostora, zničte to Titan Spider impostora, v co se promění. Zničte ho, prosím, ne, zničte to zrcadlo, ne, dobrý. Prosím, zaberte, dejte mu co proto. O můj bože, musí je zabít. O, pojď, impostore, do toho, jak když ještě žije, já jsem myslel, že je mrtvej. Jo, on ho nasál. Tak tohle asi nedá. On už má jenom nůž, Bouchale. Tohle nemůže dát, ach jo. Chcípně. Jo, já jsem vyhrál, ha. Ach jo.
Za tohle si Amongové určitě zaslouží like a vy nakupujte nám bouchačo.cz.